Hezký den. Opět vás vítáme u regionálních zpráv, které vám přinášejí aktuality z našich krajů. Nové eskalátory ve stanici metra Anděl měly po měsíčním provozu poruchu. Přehlídka hradní stráže ohromila konopiště. Během prázdnin ubývají dárci krve. A v Úštěku budou Piráti o tomto víkendu dobývat místní jezero. To je ochutnávka toho, co vám dnes nabídneme v přehledu. Nové pohyblivé schody ve stanici metra B Anděl ve směru k obchodnímu centru jsou opět plně funkční. Kvůli závadě byl jeden z eskalátorů několik dní mimo provoz. Pražský dopravní podnik musel schody reklamovat. Nové eskalátory ve stanici metra linky B Anděl provází technické potíže, a to i přesto, že cestujícím slouží teprve měsíc. Dne 5. července byla u jednoho ze tří nových eskalátorů zjištěna vada řetězu pohonu madla a zvýšené opotřebení ozubení řetězek. Proto jsme tento eskalátor nechali podrobit analýze s tím, že budeme uplatňovat i reklamace. Dle dodavatelské smlouvy můžeme uplatňovat i sankce. Výměnu pohyblivé schodiště mělo na starosti sdružení firem AŽD Praha a Brema. Šlo o to, že tam bylo nějaké vyosení a ten řetěz se poškodil a přitom se odřelo celé to kolo ozubené, které pohánělo to madlo. Čím se vysvětlit, že vlastně úplně nový eskalátor má takovou to vadu, je to běžné? To právě analyzuje společnost, která to pro nás instalovala, společnost Schindler. Můžete vyloučit, že se třeba bude opakovat? Vyloučit nejde nikdy nic ani druhou světovou válku, samozřejmě. Jeden z těchto nových eskalátorů ve stanici Anděl se porouchal 5. července. Znovu se schody rozjeli o 6 dní později. Další technické potíže nastaly 9. července. Druhý z eskalátorů byl tehdy kvůli závadě v poruchové signalizaci odstaven na víc než hodinu. Cestující tak museli vystupovat ze stanice ve směru na Knížecí. A je to smutný, no. To se nedá nic dělat. A nebo to bylo špatně udělané, že se to rozbilo tak brzo. Jako pokud to bylo takhle dlouho zavřený, tak by to mělo být v pořádku teďko. Zrovna včera jsem tady šel a šel jsem pěšky. V noci z 10. na 11. července proběhla oprava a dnes je již tedy eskalátor plně funkční. Výměna pohyblivých schodů tady ve stanici Anděl trvala 9 měsíců a zprovozněny byly začátkem června. Celkem zaplatil dopravní podnik za rekonstrukci přes 200 milionů korun. Hradní stráž známe z Pražského hradu asi všichni, ale málo kdo ji zná tak, jak se její členové představili na zámku Konopiště. Na zdejším nádvoří se konala přehlídka u příležitosti oslav 100. výročí vzniku Československé republiky. Přehlídkou hradní stráže si na zámku Konopiště připomněli výročí 100 let od vzniku republiky. A my si letos připomínáme rozpad Rakouska-Uherska, vznik Československé republiky, zároveň si tedy hradní stráž připomíná 100 let od svého vzniku, takže jsme spojili vlastně obě dvě aktivity. Hradní stráž se váže také k historii samotného zámku. Poslední majitel Konopiště, František Ferdinand Destabil, navíc vrchním inspektorem všech říšských vojsk a armádu miloval a hradní stráž je součást armády, takže si myslíme, že to spojení velice zajímavé a jsme rádi, že byli ochotni přijet a že pan prezident tedy dovolil, protože jsme potřebovali hlas k tomu, aby mohli přijet. Přehlídka zaujala všechny hosty, a to od těch nejmenších až po dospělé. Profesionálně odvedená práce. Jsem nadšená. Bylo to úžasný, my jsme nikdy z takového neviděli, to bylo poprvé, takže super. Bylo to super, jak dělali ty mexické vlny. Zatímco jsme všichni na přehlídku obdivně koukali, pro vojáky hradní stráže to bylo příjemné zpestření, které ale vyžaduje poctivý trénink. Je to taková, řekněme, prázdninová akce, nejen k tomu stému výročí, ale léto, prázdniny, dovolené, tak proč nespříjemnit návštěvníkům něčím jiným trošku to léto a ty prázdniny. Naši vojáci ty cviky mají, řekněme, nějakým způsobem připravené, nacvičují je zhruba 4 až 5 hodin denně, 3 dny v kuse, řekněme týden, potom mají týden 14 dní pauzu. Přehlídka byla v prostorách Konopiště zcela výjimečnou událostí, pravidelně ji ale můžete vidět na Pražském hradě. Během prázdnin každoročně ubývá dárců krve a tudíž i její množství ve zdravotnických zařízeních. Ve Zlínském kraji bývá situace nejhorší v krajské nemocnici Tomáše Bati. Doba dovolených, ale také odjezdy do exotických destinací nebo klíšťata. To všechno ovlivňuje menší počet dárců krve o letních prázdninách. V krajské nemocnici Tomáše Bati nejvíce krve spotřebují při operacích chirurgové, gynekologové, traumatologové nebo lékaři urgentního příjmu. Proto je důležité nezapomínat na to, že tuto vzácnou tekutinu je potřeba darovat i v létě.
ta situace není nějaká kritická, ale vždycky je potřeba, aby ti dárci chodili a reagovali na naše výzvy. Teď aktuálně potřebujeme nejvíc skupinu A a skupinu 0. Za loňský rok ve zlínské nemocnici spotřebovali téměř 18 000 transfúzních přípravků. Svou zásluhu na některých z nich má i Karel Topič, který navštěvuje transfúzní stanici ve Zlíně pravidelně od svých 18 let. Ve středu dopoledne daroval krev už po 60. Hlavně zjistíte zdravotní stav, že člověk nemusí chodit na kontroly ke svým lékaři a zjistíte, že jste pořád zdravý. Takže má to svoje výhody. Krev ale v letních měsících nechybí pouze ve zlínské nemocnici. Každoročně ubývá počet dárců o prázdninách i v Uherském Hradišti. Zásobování nemocnice zvládáme pěkně, ale přesto prázdniny jsou vždycky takové jako trochu rizikové období, protože spousta lidí je na dovolených a je to období rizikové stran. Je zvýšený cestovní ruch, lidé provozují takové jako rizikovější sportovní aktivity, čili nemocnice na to samozřejmě musí být připravená. Lidé, kteří by chtěli darovat krev, musí být zdraví a ve věku od 18 do 60 let. Na transfuzní stanici do krajské nemocnice Tomáše Bati mohou přijít každý všední den v dopoledních hodinách. Do Uherskohradišťské v úterý a ve čtvrtek. Podrobnější informace, včetně omezení, jsou k dohledání na webových stránkách nemocnic. Máte rádi příběhy o bájných pokladech ukrytých na dně oceánu nebo o krvelačných pirátech a plachetnicích? Pak byste o nadcházejícím víkendu neměli chybět v Úštěku. U místního jezera proběhne velká pirátská akce. Piráti se po roce opět pokusí dobít jezero Chmelař v Úštěku. Největší tuzemská pirátská akce vypukne o nadcházejícím víkendu a vzhledem k tomu, že letos slaví 20 let od svého vzniku, dá se očekávat skutečně velkolepá podívaná, což je ostatně na historických akcích v Úštěku pravidlem a nenechávají si je ujít tisíce lidí. Piráti už se teď připravují, na první pláž jezera Chmelař už vyrostly první stany s pirátskými posádkami. A momentálně se tam staví i loď Přízraků, což je jeden takový překvapení programu, když bych o tom nechtěl prozrazovat. Dneska najdou další kolegové a setkají se tam vlastně po 20 letech. Je to velké výročí, to největší vlastně pirátská oslava, největší pirátské bitvy v České republice. Už dneska s tradicí, takže tam sejdou nové vlastně skupiny, které jezdí v posledních letech, ale i ty, co začínali před 20 lety, že to bude opravdu velké. Hodně vystupujících a je připravena spoustu věcí, aby si to užili jak piráti, tak hlavně ale rodiny s dětmi, pro které je tato akce určena. Piráti, korzáři, bukaníři i krásné pirátky obsadí na celý víkend pláž u jezera Chmelař a v sobotu svedou od 11.15 a 21 hodin tři strhující bitvy na vodě i na souši. Za použití tří pirátských lodí a řady pyrotechnických efektů. Celkem se diváci mohou těšit na minimálně 150 kostýmovaných a plně vyzbrojených vystupujících, pirátské městečko, tržnice a přístaviště, dvě scény s šermířskými souboji, orientálními tanečnicemi, dobovou hudbou, večerní ohňovou show a ohňostrojem a mnoho dalšího. V pátek, když lidi přijdou se pojít na jezero, tak už uvidíte, jak ty piráti najíždí, jak se staví stany, jak najíždí lodě, což samo o sobě je zážitek, hlavně pro děti. A v pátek večer by mělo být všechno hotovo a kolem 8 hodiny by měli piráti vyrazit na první pláži, prostě takový velký průvod. A my to nazýváme drancování a plenění pobřeží, takže je to v tomto duchu. Nikdo se nemusí bát, je to legrace a doufám, že to bude všem líbit. Najdou tam všechno možné od dražby, pirátské mince přes různé dětské dílničky. Jsou tam i stany, kde probíhá vlastně celodenní soutěže pro děti, hry pro děti. A samozřejmě ale i na hlavní scéně se dělají věci pro děti. Je tam pasování do pirátského stavu, takže každý, kdo přijde v nějaké masce pirátské poctivé, trošku masce, tak bude pasován, dostane i malý dárek. Jo. Součástí toho jsou i přetahování třeba s piráty, potom přetahování mezi dětmi lanem. Je tam pirátská náborová kancelář, takže se můžou děti nechat zanařit mezi piráty, takže těch atrakcí je tam opravdu mnoho. A po celý den, samozřejmě nesmím zapomenout, že tam taky bude se hrát loutkové pohádky a podobně, takže si pirátská diskotéka, vyloženě obě pro děti, takže je tam toho nepřeberně. Více informací k úštěckým pirátům získáte na facebookovém profilu Historický Úštěk. Město Brno udělalo další krok k vybudování nové atletické haly. Ta by měla do 3 let vyrůst v areálu Bohunického kampusu. Rada města vybrala sdružení zhotovitelů, které nyní čeká práce na projektové dokumentaci.
Ve výběrovém řízení na realizaci atletické haly v Bohunicích zvítězilo sdružení společností IMOS Brno, Hochtief a Sport Construction. Vedle délky stavby a záručních dob byly dalším z hodnotících kritérií roční náklady na produkci CO2. Na dokončení haly bude mít sdružení od podpisu smlouvy 35 měsíců. Na územní rozhodnutí by měl mít realizátor 9 měsíců, včetně jeho vydání, na stavební povolení potom 6 měsíců, včetně jeho vydání. A zbytek toho času, což je zhruba 19 měsíců, by mělo být na samotnou realizaci atletické haly. Nová atletická hala v Bohunicích bude mít dvě nadzemní a jedno podzemní podlaží. Moderní nosný systém umožní výhled na všechny sektory z jakéhokoliv místa na tribuně. Na celkové investici ve výši téměř 650 milionů korun se budou podílet město Brno, Jihomoravský kraj i stát. My bychom byli rádi, aby nám už ministerstvo mládeže, školství, tělovýchovy vypsalo program, který nám de facto slibuje od začátku letošního roku. Věřím tomu, že se to o prázdninách podaří, to znamená, že budeme moci čerpat z programu, který bude proto určen. A máme dohodu s Jihomoravským krajem také na kofinancování této stavby. Výstavba atletické haly Campus vychází z koncepce města Brna v oblasti tělovýchovy a sportu na léta 2011 až 2016. Dokončena by měla být v první polovině roku 2021. Mezinárodní turnaj trojic v nohejbalu Valach Open proběhl na kurtech u Vsetínské Sokolovny. Své síly změřily týmy napříč věkovými i výkonnostními kategoriemi. Turnaj už po několikáté ovládli domácí hráči Klimaxu Vsetín. První červencový víkend se uskutečnil už 22. ročník nohejbalového turnaje Valach Open. Celkem se ve dvou kategoriích utkalo na čtyřech kurtech Vsetínské Sokolovny 24 družstev. V kategorii rekreačních hráčů se sešlo 13 družstev z Česka, Slovenska a Maďarska. Do finále se proti sobě postavili Středoslováci a Adamovské Kochanovce. Vítězem turnaje neregistrovaných se stali Středoslováci, kteří zdolali Kochanovce ve dvou setech 10-4 a 10-8. Do kategorie výkonnostní se přihlásilo 10 družstev a ze zahraničí přijeli hráči z Rumunska a Slovenska. Domácí Vsetín postavil 3 týmy. Semifinalové bitvy proti sobě odehráli Klimax B a Klimax C, kde po dvou vítězných setech 10-5 a 10-8 šel do finále Klimax C. Druhé semifinále odehrál Klimax A proti Slavii Trnava, kde také po dvou setech 10-6 a 10-9 šel do boje o zlato domácí Klimax A. Finále bylo ve znamení vsetínských týmů. Lehce favorizované družstvo Klimaxu A zdolalo v napínavém souboji své C-čko 10-3 a 10-8. Celkovým vítězem turnaje se stal Klimax A, druhou příčku obsadil Klimax C a třetí místo Slavia Trnava. Stejně jako jsme v Praze začali, v hlavním městě i skončíme a věnovat se budeme dopravě. Jednou z klíčových oprav během prázdnin v hlavním městě je ta na Jiráskově mostě. Vyměňuje se tu povrch vozovky a opravuje se i izolace. Jedna z největších dopravních komplikací v centru města je tady, na Jiráskově mostě, kde je kvůli výměně povrchu vozovky doprava svedena v každém směru do jednoho jízdního pruhu. Zde probíhá rekonstrukce obrusné a ložné vrstvy povrchu na Jiráskově mostě plus předpolí, které je na městské části Praha 5, což jsou ulice, které navazují na Jiráskův most. Nedochází jen k opravě povrchu, ale také izolačního souvrství. To pomůže prodloužit životnost konstrukce mostu. Provádíme sanaci poškozených částí hydroizolace, tak aby jsme zamezili zatékání do mostu a dále budeme potom upravovat dopravní značení. Původní rekonstrukce byla plánovaná až do konce srpna, ale vzhledem k tomu, že se jedná o páteřní komunikaci, podařilo se technické správě komunikací domluvit s dodavatelem stavby na urychlení. Celková rekonstrukce, vzhledem k tomu, že jsme se domluvili s dodavatelem na dvousměnném provozu, tak by měla probíhat se zkrátkou. V tuto chvíli nedokážu předjímat, jak velké to zkrácení bude záležet také na klimatických podmínkách. Navazující komunikace v Praze 5 by měly být v plném provozu už v druhé půlce července. Poslední reportáž regionálních zpráv je u konce. Následuje rozhovor Britských listů a my vám přejeme příjemnou zábavu.